Pan Odvárka je tady, takže jsme kompletní. Nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Pavel Zedníček. Dobrý večer. Hele, to bylo štěstí, že se ti nic nestalo, protože jinak za prvé by to ráno bylo v bulváru a za druhý mohli jsme mít velmi zajímavou atrakci, že bychom ti tady dávali do pořádku. Ale to já jsem dal schválně. Já jsem čekal, že tohle řekneš. Páč, víš, jak to vždycky dělával Oda Hlaváček, herec? Ano, ten vždycky, když vyšel na scénu, zakoupil, lidi se zasmáli a udrželi celou dobu pozornost. Ano, to je pravda, ale já jsem předpokládal, jsem si říkal, ten určitě bude lhát, že to dělal schválně. Děkuji, já jsem ti něco přinesl. To se vždycky, hodnej. Když tě vidím, jak tady každý večer vždycky ano. Dostaneš, já mám takový pocit, že v tuhle tu hodinu máš strašný hlad. To mývám, tak no. Mýváš, jo. A takhle, tak druhá věc, mám rád jídlo vůbec. Já jim několikrát denně, víš? Tak, jo, no. Taky. Tak prosím tě, a schválně si poznáš, co to je. Tak schválně, tak děkuju ti. No. Jestli poznám, co to je, jo. No. Ale je to hodně balený, jako. No, to je... Já pak s tím mám trošku problém, já potřebuji rychle k věci, víš? No, ale to je teďka chřipka a spalničky, víš, takže... Já, by... abys já už vím, co to bude, to je z toho vašeho podniku, ne? No. To je z toho, děkuju moc krát. No ne, to je krásný, člověče. No ale to nemůžu tady jíst, protože to by jako ty lidi tady by byli zbytečně teď. ale to je to, co se dá koupit v tom vašem podniku. Ano, to je bagelík, to je bagel. Bagel? Bagel. To je bagel. Po našem, po Valašsku, huska z džůru. Počkej, to s tím Valašskem, hele. Furt s tím Valašskem, no? To polívka a ty by furt dělá polívka, že je král Valachu a to je vlastně předseda JZD, nebo co? Ne, to je král Valachu. No, já vím, a Valachu je asi 9, nebo kolik je Valachu? To je hodně název víc, hodně název, podstatně. A vy furt tam jako děláte vlny, že teda nějak se osamostatňujete, nebo že máte území tam a takový. No, my jsme anektovali kamarádičko, když my máme území. My máme v Thajsku, jsme... V Mexiku no, máme to si ambasády. To si tam říkáte na Valašsku, tyhle vaše ne, historky. To... Ale my víme, jak tady většina lidí ani neví, kde to je. Ale to nevěřím. No nevědí. To nevědí. Kde je Valašsko? Neví, no jinak by mluvil dávno. Tak ne, počkej, děkuju moc krát. No. To je krásný. Ne, no tak tohle, to je taková hříčka vaše valašská, tak musíte se nějak zviditelňovat, to chápu, protože to je takový kouteček malej, vlastně nikdo neví, kde to je přesně. To není žádný kouteček, to je koně Valašské království. Můžeš se popsat ty hranice toho království? No, to máš od Zlína, od Zlína nahoru. No. Od Zlína až kam dojdeš? Jak... hodně daleko. Frenštátu. Kolik je to kilometrů? Hodně. Ze Zlína do Frenštátu. Ze Zlína do Frenštátu takových minimálně... no, takových 150. Jo. No. Jo, čili vlastně Česko je vklíněný mezi Valašsko a Rusko, nebo tak nějak. No. Prosím tě, ty hraješ jako vsteklej pořád pryč. Tak snažím se. To jsem si všiml. No, ty hraješ jako vsteklej. V Kalichu teda, to je tvoje ústřední scéna a ještě jinde, že jo, ještě zjíš po zájezdech. No tak my s Kalichem jezdíme po zájezdech po České republice. Ale s Janou Paulovou hraje. Vy jste dvojice, jako, která hraje jako málo kdo, podle mě. No, tak my s Janičkou už hrajeme asi 25 let, jsme spolu tak dlouho. A jaký to je, když jsi takhle s jednou herečkou Petra? A vy máte řadu her, kde hrajete jenom vy dva, ne? No. Že jo? No. Máme co tomu říká tvoje paní? To už jsi zvykla. Jo. To je spokojená, to říká, že je to v pořádku. Jo. No. Nic se neděje, všechno v rychtiku, Honziku. Já nevím, čemu říkáš v rychtiku, no, ale... No, protože jsi měla ty zájezdy, tak když jdeme sami dva, mám takový představení, no, který se jmenuje... Co? Bych máte několik, že jo? Několik, ale máme takový jedno, který jsme 2 hodiny v posteli spolu jenom. Já na to spočítala a zjistila, že jsme v té posteli byli spolu asi celý 3 měsíce v tahu. Na to těž, období, co to hrajeme? Na to období, co to hrajeme, těch 415 repríz, nebo kolik máme. Ježiš. Takže to spočítá, že to je 3 měsíce v tahu, jsme spolu byli v posteli. No ne, ale tak to musí mít zvláštní dopad i na to herectví trošku, ne? Jak myslíš? No tak, když si k ní tak leháš, kolikrát týdně si k ní leháš?
No tak týdně ne, týdně, tak třikrát do měsíce. Třikrát, no tak dobře. Možná někdy pětkrát. Třikrát, no, pětkrát do pětkrát, měsíce. No. Nebo nějaká šňůra, třeba víckrát, no. No, tak pětkrát, no. A pak, když si třeba leháš doma, nemáš pocit, že bude představení, nebo? Že čekáš, že žena začne? To mě nenapadlo, ne? Tohle člověče. Tak to tě teď bude možná strašit. No řekni šlágort, ne, aby jsme mohli začít. No jo. Prosím tě, teď druhá věc. Tobě se od jak živa všude vždycky říká čmaňa, že jo? No. Vymyslel ti to údajně Bolek Polívka? Bolek, no. A co to je? Prosím tě, to bych věděl, tak bych ti to řekl, ale to jsem právě zkoušel něco na jamu před lety, ještě jako studenti. No a něco jsme cvičili. No jo, zase jste cvičili, měli, jo. Že jsme měli cvičení. Měli jste no, cvičení. No ale Bolča říká, hele, pojď sem, čmaňo, pojď sem. A my jsme tam byli s Mirkem Donutilem, čmaňo, pojď sem. A to Míra mu říká, prosím tě, proč mu říkáš čmaňo? No. A on se otočil a říká, no ty se na něho podívej. To je celá Janžurová. No. No, tím to skončilo a od té doby jsem čmaňa. Mí rodiče byli staří čmaňovci, žena byla čmaňovka, no tak jako... Promiň, že by se to nějak teda vyjasnil, tímhle nemůžu říct. Hlavně ne s tou podobou s paní Janžurovou. No to nemá logiku, to víš, jo, to nemá logiku. No tak no, nemá ale ještě... to napadlo, si musíš zeptat Bolka, proč ho to napadlo. No to on sám nebude vědět, ale já jsem potom trošku pátral, no. Co to je čmaňa. A to, když se podíváš do slovníku, musíš se podívat do slovníku toho moravského nářečí, nebo jak se to jmenuje. No. Protože to v normálních slovnicích vůbec není, že jo. Ono to taky skoro nikoho nezajímá, že jo. Co to je čmaňa. Tak tady je, že to je něco jako křovisko, nebo odpad, nebo plevel, nebo... Až tak? No tak je to tak, počkej, to najdu přesně. No. Tady, podle slovníku moravského nářečí, by mělo být slovo čmání, také čmáňa. To je čmáňa. No, to je jedna z variant. Pak je ta vaše zkrácená valašská čmaňa. No. Čmáňa, čmaňa, pak je šmání a takovýhle varianty. Je to něco jako drobné chrastí. To ale by sedělo. Drobné chrastí na Vsetínsku. Jo, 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 jo. Na Vsetínsku je to drobné chrastí. Jo. Nebo houští. No to už je lepší, no. To už je lepší. Ale může to být i plevel a to je na Valašsku. Pavel, to mi neříkej. Takže tě vítám z vašeho království. Tam je to plevel na Valašsku, člověče. No ale dobrej. No. A kvalitní. No a tady jsou i použití takový. No. A to je třeba, nazbíral jsem trochu čmáňa. Jako roští? No. No, to je tam na Vsetínsku. Na Valašsku asi bude, vymlátil jsem čmaňu. Jo, jo, jo. Jako, vidíš. Jako plevel, že jo. No. No, ale tak já jsem asi první, kdo ti to našel, ne? No jo, tak je... A mě napadlo, jestli to není odvozený to houští od toho, že jsi měl vždycky ten knír. Že by ho takhle, ty jsi měl vždycky, ne? No tak vždycky ne, až v 18, jak mi to narostlo, no. A ty máš ještě nějaký příbuzný tam na Valašsku, jako ze své rodiny? Ty máš tatínka tam, no, má tatínka, no, ještě žije tatínek, která... Počkej, a ty údajně máš dělat film o tom tatínkovi. No, tak to zase přišla na ten nápad moje žena, Hanka. Prosím tě, u vás teda většinu nápadů má tvoje žena. Ano. Protože jenom za tuhle chvíli jsou to dva dost důležitý nápady. Hodně, hodně důležitý, no. Čili ty seš vynervovaný, co jí napadne, no a dobře. Ale to je napadlo dobře, to je takový námět, napsala hezký, na základě vlastně zkušenosti z naší rodinky, že máme tatu, ano. Který mu letos bude 97 roku.
Gratulujeme. A on žije tam na Valašsku? Ne, on žije už... No, proto. Už žije už. Tam umírají mladý, to vím. No, jo, no. Na Valašsku je asi 35 průměrný. No. No, dál. Ještě, že jsem drahutek. A tatínek, no, protože jsi v Praze, tak jsi se zachránil. No, no, to je logické. No a tatínek žije u Segry v Brně, u ní u Segry, no a prostě... A to je inspirovaný tatínkem. A to je inspirovaný tatínkem a tím životem, celý ty naše rodiny. Protože táta občas takovou, znáš to, jak to, tak tomu se říká sandvičová generace. Sandvičová. Sandvičová, no. Aha. Víš? Jakože mladí vnuci a vnoučky a... Jo, že jsou tam ty generační spojení. Spojení, aha. No. No a Hanču to napadlo. A mě blbý být v tom sandviči až nahoře, no. No, ale... to je právě, no. No ale tatík je úžasný. Představ si, že on skypuje. Opravdu. V 97 letech on vezme, já mu zavolám, že hele, otevři si Skype. No tak on si to otevře. A on s tebou skypuje, jo? Skypuje. Já obdivuji tebe, že umíš skypovat. No. Na tož pana otce předtím smeka. No, ale pan otec je to úžasný, to krásný. Tam mu říkám, tak už je, tak mluv, povídej. A on tam něco takhle dělá. Říkám, tak už já tě tati vidím. No. Co? Že tě vidím. A on si takhle ticho. Furt tam něco říká, prosím tě, už nic nemačkej, povídej. Slyšíš mě? No, on četuje tý paní, co má vedle, že musí končit. Ale... Že mu volá syn, víš? Píše, promiň, Maru, volá mi Pavel, musíme končit. A musíme končit. Je to stejně neskutečně, že ještě opravdu luští křížovky, osmi směrky a takový, u toho sedí a všechno sleduje sport, že jo. To je obdivuhodné. Fotbal, hokej, všechno. A ty myslíš, že budeš taky takový? No, nevím. Takhle, křížovky? Křížovky, jo, to i luštím. Jo. To občas luštím, jo. No a s tím komputerem? S tím komputerem tak... Tak Skype jako s tátou to zmákneš? No, to zmáknu. To učil táta tebe nebo ty tátu? Táta mě. Jo. No, ale a tvoje žena to bude umět. Ta to umí. Ta to umí. Když nevím, tak já jdu za ní, to víš, jo. No. Ale ty máš štěstí s tou Hankou. Jo. Já myslím, to je tvůj maják v podstatě. Je. Chováš se podle toho? Jak zasvítí, tak... No, ale na druhou stranu je pravda, že je obdivuhodný, jak ty se nezastavíš, hraješ divadle v televizi, ve filmu, všechno zvládneš, plnej energie pořád, vždycky. Ještě televize, soutěže. Ty soutěže, to taky, to ono to není tak jednoduchý, jak to někdy vypadá, to moderovat. O, tak jednoduchý, to je takový příjemný. No, ale ty jsi to dělal taky vody, jak živa, že jo, ten kufr, to bylo slavný, na to koukala celá země, že jo. No jo, no. A ty jsi to dojatý jako no. Ne, ale to ne, ale tak tam nehrozilo třeba, že uděláš chybu? A takže to víš, že tam hrozilo. A udělal jsi? Tam asi jsem udělal hodně chyb, tak to si nepamatuju. Jakože vyhrál někdo jiný třeba? Ne, to ne. A ty jsi nedělal takový ty, kde šlo o prachy? To hlídal Ulm. To hlídal tyhle ty body, to hlídali kluci. No tak ty jsi to měl takhle, ty jsi tam byl jenom pro pobavení. Tak. Jo, no tak to ti jde dobře. A půjde ještě. No, myslíš? Jsem přesvědčený. Honzo. Jsem přesvědčený. Pavel Zedníček.